Takže čau lidi, zdraví vás k průběhu dalšího videa. Dneska samozřejmě budeme na S18. A pak se možná ještě podíváme na ostatní servery. Už jsem level 13 a mám pozici tadyhle 828, ale zatím mi o tu pozici vůbec nejde, protože je to samozřejmě začátek serveru a houbičky má zatím každý. A samozřejmě časem se ukáže, kdo má na tu topku a kdo ne. Tak já si tady najdu někoho pro album v arence. Tak třeba tady ten VAR má docela hezký věci. Ano, super, dal mi to album. Tak, ještě nemám bohužel klíč od podzemka, nechápu, proč mi teda jako nepad. Ale, tak, zvolkovat 25%, štěstí síla 5-5. No, tady to si asi... No, já vezmu tady ten quest, protože je na zkušenosti. Tak, jak můžete vidět, tak mám úplně zaspamovanou poštu. Ještě Skype, to mám tady. Já tady přijmu nějaký žádosti, protože co když mi někdo zrovna bude chtít něco důležitýho. Tak. Jsem dopřijímal. Já to číst jako nebudu a podívám se na S17. Tak, S17. Padnul mi tady klíč od nového podzemka. Takže se podíváme do podzemí na zuřivýho vlka. A snad padne nějaký epik. Tak, ukaž se. Zuřivý vlk. Ne. Tak bohužel epik mi nepadnul, ale tak to nevadí. Když se kouknu do obchodu, se mi něco nepadlo. Obratnost 124. Tak, to je za hobičku, to kupovat nebudu. Inteligence, síla, štěstí. Tady máme co? Inteligence, síla, obratnost, výdrž, inteligence, výdrž 131. Tak, ještě se kouknu pod lektvar. Ale pod ním nic není. Takže se podíváme do arenky. A dáme si tady toho prvního Nyxe. Průzkumník má o dost větší obratnost a o dost menší výdrž. Takže mohl bych ho porazit, ale taky nemusel. A nakonec prohrávám, takže nevadí. Já si tady vylepším trošičku staty. Ještě výdrž něco. Tak, podíváme se do cechu. Tady máme tok na cech Moraváci. Zatím teda moc lidí u nás. Není to? Není. Připravených dobe, ale samozřejmě se tam všichni přihlásej, protože jim věřím. Tak, dám si questíka, 31 000 expu. A podíváme se ještě na to S18. Jo, tak tady už můžu vlastně, jo, to je pravda. Jop. A co mi píše někdo na Skypeu? Honza Tomek. Chce do cechu Derex. Já se na to podívám. Derex 313 a dneska album je. Tak. Máš u sebe nějaký goldy. Samozřejmě ten, kdo by chtěl k nám do cechu, tak už musí mít připravených cca tak 20 až 40 goldů. Tak tady to vyhodím, protože mě sere. A navíc neplní sliby. Tak, tady máme lektvary, ale já je mám oba dva, takže kupat nebudu a protáčet se mi moc nechce. Klukinu zdar, kruby protáčíš, neprotáčím. Tak, co z Apple? Tak, to je, tady na takovýhle otázky já vám odpovídat nebudu. Když už chcete ke mně do cechu, tak prosím vás aspoň napište nějakou prostě normální žádost a ne, vzal bys mě prosím do cechu. Kolik máš ještě toho? Lukino, škoda. Jám pěcek, pozveš mě teda? Ne. Ještě 200, ok. Ale jeden. Okay.
Tak já ho pozvu. Tak, ještě se tady podívám na Skype. Prostě hledám grafika. Ne, to fakt nebudu dělat grafika. Co chce Foxik? Ano, nějaký livestream, a to je ze včerejška. Hardplays. Nezběte mě do skupin, sakra. Mě fakt nebaví, Viktor. Ne, nebudu kupovat žádný účet. Co tady máme dál? Tak. Já už jsem zjistil, kdo mi včera ukradnul ten nick. Byl to tadyhle. Na Skypeu se jmenuje Dvorix. Je to prostě hajzl, ještě mě tady vybírá, vydírá a tak jako, víte co. Tady, já se podívám ještě, tady dáme informace o kontaktu. Zobra si profil, tak. Skype jméno má Dvorix, Dvoris Sweetboy, Dvoris Sweetboy. Takže kdo byste s ním přišel do kontaktu, tak určitě ho pošlete do prdele. Protože je to prostě nějaký malý sráč, který si myslí, že když mi sebere nick, tak budu úplně v prdeli. A mě to samozřejmě vůbec nevadí. Tak, Honza Tomek ještě píše. Ježišmarja, nějaký nový hack. Ty vole. Žádný hacky nejsou na SF Game, nevím, kdy už vám to dojde sakra. Tak jenom se dosechu ještě na S17C51, samozřejmě, že ho vezmu. A to... To by stejně asi nepřišel. Tak, takhle. Prosím vás, pokud chcete udělat reklamu, tak... Vám ji udělám, jako budete chtít, ale za 30 hubiček, protože... Vy... Po mně chce reklamu každý druhý, takže já se omlouvám, ale zadarmo to nebude. Jsem prostě taky hajzl, ale... Sorry prostě, ale... Nebudu tady prostě všem dělat reklamu jak nějaký idiot a nic z toho nebudu mít. Si vemte, co z toho mám já, co pak z toho máte vy. Vy z toho máte odběrat, ale já z toho mám hovno. Tak, S14. Tak, tady máme... No, tak bohužel v obchodě mi nic nepadlo. Tady obratnost. Tady bohužel taky nic. Tak klikme cech. Nějaký problémy se s 15. No, můžeme se za chvíli podívat. Ale já se tady podívám do podzemí. Tak se ukaž. Nevadí. Tak to jsem nedal a dáme si ještě arénku třeba na tejto kolosiona. Je to VAR, takže to bude velmi těžký. Ano, a prohrávám samozřejmě. Tak, podíváme se... Já teda zkusím tu 15, jestli jde. A asi nejde. Ne, tak 15 nejde. Takže já se vrátím na to S17 a ještě sekundu na S18. Za 2,5 minuty mi tady končí úkol. Tak a já, mně chybějí 2 goldy, abych si mohl změnit tenhle ten obrázek, protože samozřejmě jsem to včera dělal narychlo, ale já už jsem zapomněl vlastně, koho bych si měl dát, když mám bara. Tak ještě se kouknu na Skype. Já si to někde vygooglím. Kdo to je vlastně? Derex. Tak, jedno volné místo v cechu a já nevím, koho pozvat. Tak se podíváme do pošty, samozřejmě 12. Dortaur. Přítel Šmajdalfa. Fajn, já ti teda... Já se podívám ještě dál. Rendisek. 10, tak bohužel sorry. Kiklop 4. Ta 12 ještě má jenom ty, ale nevím, co si myslí. Luke, smazat obové. Tak toho pozvem.
Trest přijde, už je teda v New Yorku, ale já si myslím, že by mohl přijít. Tak, tady máme KillnCZ, čus, Milan Merky. Ne, nic nechci na Team Fortress 2, to fakt nehraju. Tak, ještě mi tady poslal něco Bloody. Jo, na toho jsem se vlastně koukal. Tak jo, já jsem si chtěl tadyhle na Google najít Shakes and Fidget Mezera za koho hrát, to myslím je. Já už nevím, kde jsou napsané ty bonusy postav. Takže já to zkusím pak najít normálně. Já si to tam zkusím přečíst vlastně v těch volbách. Lidé jako ty představí solidní spolehlivá každodenní hrnící. Tak, tam by to mohlo být někde napsaný. Tak, už mám 5 goldů. Tak, a já si dám ještě arenku. Tak, třeba tyhle level 10. Ale ten mě asi ještě porazí. Ano, samozřejmě. 1280 úkol. A máme tady cech. Alvin k nám chce. Alvin, jo, tak to pozveme místo tady toho Abové, protože šel do... Protože šel do New Yorku. Tak. Já si jdu změnit náhled postavy, samozřejmě na nějaký můj oblíbený. Podíváme se na orka, orkové mají sklon k násilnostem a ze zásady zapomínají na den matek. Tak, temný elf, Temní elfové jsou nevyspalí a na výsost nesnášenliví. Tak to asi nic pro Vara nebude. Skřítek. Skřítkové jsou nevzrostlé a neupřímné trny v patě. Tak, jelikož tady vidím tady ten šíp, tak to asi nic pro mě nebude. Démon. Démoni mají krásné rohy a rádi si užívají romantické procházky. A počka, já si ještě zkusím dát do Google. Sofa game, které... No já vůbec nevím, jak se tomu říká. Já bych to našel jindy, ale teď on fuck nás si ne. Kdo? Jsou malí a hbití, takže to je pro průzkumníka. Trpaslíci jsou tvrdí, ale srdeční a naprosto neuchlastatelní. Elfové skotačí po bujných lesích a špičatí si uši. Lidé jako já a ty představují solidní spolehlivá každodenní hrdinství. Tak já si dám asi orka a jdeme si nějakýho navolit. Tak uvidíme. Nějaký oči normální. Teda si tady vůbec nějaký budou, zkusíme tady ty obočí. Tak tady to, ústa. Tak takovýhle nos. Já nejsem žádný člověk, který by si dělal prostě úplně hnus postavu. Mně se to musí líbit, tak uši. Tak, takovýhle vlasy, tak nějaký stylový, ne? Může? Chce to nějaký stylový vlásky, bože, a oni ty žádný nejsou! Tak, takovýhle barva vlasů. Tak, takovýhle brada. Tak, takhle. A extra... Extra si dáme jizbu tadyhle. Tak. Takhle bude vypadat moje postava. Ještě se, wow, už se to změnilo a zbytek goldu dáme samozřejmě do cechu. Vítej, a jinak poplatky jsou cca 90%, tak. Ještě tady máme Skype, nemám ještě euro na pozornost. Ne, fakt nikomu nepůjčím PaySafe card, sama málo. Tak, já se tady podívám, jo, tady mi ještě běží quest. Je nás 34, co jsem psal? Jo, ježišmarja, on se teda opravdu k nám. Tak já se tím vyhodím do Caba, protože nám ještě nedal ani gold. Mi napiš a já tě pozvu. Tak, Abové chce teda k nám, takže já ho samozřejmě pozvu. Tak. Yep. Tak, tady mám S17.
A dokončil se nám úkol. Ježišmarja, už mám Griffa jenom na 13 dní, no tak to je v něčem. Jo, to už jsem vlastně pozval. Máme si ještě arenku, Luke 93, je to, ne, je to mag. Pojď, potřebuji dát kritika. No, jo, ale bohužel. Chybilo mi opravdu málo, ale tak nevadí, že jo. Padne to příště. Tak, já se tady dám ještě quest, takže tady ten a podívám se na S9 americký. Samozřejmě tady mám ještě pořád takovou tu slabou postavu, moc jsem ji nevylepšoval. Tak, tady to můžu prodat, nebo vlastně můžu to hodit do hajzlíku. Jo. Tak. Nebudeme splachovat už dneska. Budem. Já něco hodím, nějaký epic. Tak, co tady máme? Inteligence 189, Dexterity, to je obratnost. Magic Shop. Inteligence, tak to můžu prodat určitě a dám si tady takhle lektvary použiju. A podívám se, co tady mám. Na sílu. Tak tu si dám. A podíváme se ještě, co máme pod lektvarama. Tak asi nic, bohužel. A tady nám něco padlo, něco dobrýho, co by se dalo použít. Inteligence 180, tak bohužel. Strength, síla 180, já bych potřeboval ty rukavičky, ale tak já to asi risknu a hodím tam rukavičky. Třeba mi padnou, když o tom docela silně pochybuju. Jo, takhle. Tak, já nasadím zatím tyhle. Prosím, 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 prosím. Tak, vypadly mi tady ty sračky. A já chci ale epic. A jestli mi nepadne epic, tak smažu postavu. Epic, epic, epic. Jo! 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 Tak, takhle dobrá věc mi s... Becka ještě nikdy nepadla. Ty vole, jo! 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 Trojstatová zbraň z hajzlíku, ještě nikdy jsem ji neměl. Já jsem tak happy. I'm happy man. A rovnou s ní jdeme zkosit nějaký podzemí. Dáme si tady Rabbit Wolf. Já ho chci dát, protože mám dobrou zbraň, takže ho musím dát. Hajzle, padni. Padni, kritiku, kde jsi? Kritiku. Tak, no jasný, no ale epic mi nepadne samozřejmě. Síla, tak. Já se podívám tady. Jo, to by mohlo padnout. Jo, padlo. A jestli se podíváme na Fire Scorpiona, je to 112. Ano, epic. Ano, super. Padnul nám epic. A tady to já vlastně můžu zahodit, protože... Nebo nenechám si to do věže, ale tam mě čeká i docela za dlouho. Swamp Dragon. Tak, tady máme teďkon ještě tady toho. 106 je to průzkumník. A padá, a samozřejmě epic. No to jo, já budu ještě full epic, tady potom epic eventu. A na to jsem nevytočil vůbec nic. Tak, kolik mám? 4 epiky. A to jsou poměrně dobrý ještě. Tak. Na co se podíváme dál? Swamp Dragon, já dám tady toho. Třeba na náhodu padne. Ale jo, ten by padnul moh. Jo, prosím, pojď, padni. Ne, jo, kritik. Oh. Super. Tak. Já tady v tom podzemí budu pokračovat, protože se mi líbí, jak to padá. Ne, a teď už ho asi nedám, teď bych potřeboval dát hodně kritiků. Ale bohužel. Tak ještě se podíváme tady, na 114 level. A padnul, ale bohužel bez epiku. A ještě dáme tadyhle skřeta. Je, to je 118. Tu bych mohl dát ještě s kritikem. Jo, padnul kritik, ještě jeden. Jo, pojď. Jo, je to doma. Je to doma.
A v konce tady máme ještě nějaký var. Já se podívám na sebe. Tak. Tak se tady podívám a ještě jeden. 9-6 Toxic Dragon. Já bych zkusil Yetiho. Ne, to je 132. Tak to bohužel nevyšlo, ale já se tady podívám ještě do arenky. Myslím, že na tu postavu jsem dneska dostal 3 epiky. To je podle mě docela hodně velký úspěch. Tady si dáme ještě takhle a... Jo, tady mi vlastně končí questík. Čus, vítejte, opa. Poplatky jsou 90% do cechu. Tak, jdeme se podívat ještě na questík, toho jsem dal, super, takže už mám album 19%. Tady to můžu smazat, tady to taky, to už mám vyřízený, Mario, písmu můžu k vám. Mario, já nevím, jestli ho mám pozvat. Já nevím, já to vyřídím potom a dám si tady nějaký fight. Za Cegdan, to bych nedal. Tak já si radši, já půjdu na jistotu radši a... To je moc, takhle. Jirka. Jo, to bych mohl dát. Kritik. Super. Jo, tak toho dám. Tak ještě aby ne, teď je o 4 levely menší jak já. A tady v těch začátcích to docela hodně rozhoduje ten level. Tak, pojď, padni. Tak, super, je to doma, ještě mi získal vyhlas. Pošta, bože, další pošta. Mě už to nebaví, pořád mi tady jenom prostě házej. Spamy o tom, že chtějí do cechu. Já bych je samozřejmě nejradši všechny vzal, ale není pevnost ani místo. Tak, co tady máme dál? 1390, 1403. Tak, já tady dám 1403 a ještě se podívám na svůj YouTube kanál. A jak můžete vidět, tak mám 2938 odběratelů. Já bych vám za to chtěl hrozně moc poděkovat. Už mi chybí jenom nějakých 62 odběratelů do těch 3000, mých vysněných 3000. Takže jestli mě chcete podpořit a líbí se vám moje tvorba, tak mi prosím vás přihlašte odběr. A já vám moc děkuju, že jste se dneska podívali na toto video. A můžete mi ho ohodnotit lajkama, palcema samozřejmě, a nebo taky napište komentář pod video. Pokud se vám něco nelíbí, tak mi to samozřejmě napište pod video, já vám. A já se v tom budu pak pokoušet zlepšovat. A dámy a pánové, to už bude pro dnešek asi všechno. Jak vidíte, tak mi přišla ještě další pozvánka a já toho mám dneska opravdu hodně. Takže já se těším na další... já se těším na další video s váma. A samozřejmě, jestli byste chtěli něco speciálního, abych pro vás natočil, tak mi taky můžete napsat. Já vám všem děkuju za pozornost a loučím se s váma, takže čau.